Dobré odpoledne. Vítám vás u dalšího webináře pana Mergáda, který se tentokrát bude zabývat úplnými základy práce s Mergádem, nahráním prvního feedu, založením účtu, vytvořením pravidel a výběrů. A bude nás tím provádět Luděk Volejník, kterého už z předchozích webinářů znáte. Na úvod ještě pár technických detailů. Pokud byste nám chtěli něco sdělit, na něco se zeptat, a to v průběhu celého webináře, dneska se bude hodit pokládat otázky vlastně v průběhu celého toho webináře, nejen konci, tak se určitě ptejte vedle do chatu, a to jak na Facebooku, tak na YouTube. Stejně tak, pokud byste měli nějaké technické obtíže, tak nám je prosím napište do chatu, pokusíme se nějak vyřešit. A tak, já vám teďka začnu sdílet prezentaci, pokud všechno funguje, vypadá to snad, že zvuk jede. A tak vám začnu sdílet prezentaci, kterou máme k dnešnímu webináři připravenou. Budu vám sdílet obrazovku a to vlastně v průběhu celého webináře. A zároveň v tuhle chvíli můžu tedy předat slovo Lučkovi a budu k dispozici na chatu, pokud byste cokoliv potřebovali. Ahoj. Já jsem Luděk Volejník a v Mergádu pracuji jako konzultant. Na začátek bych vám chtěl říct, co se dneska naučíte, nebo co si společně projdeme. Začneme tím, jak vlastně e-shop napojit do Mergáda. Je to základní věc, co budete dělat sice jenom třeba jednou na začátku, ale nesmírně důležitá, tím celá práce s Mergádem začíná. Potom si projdeme základní kroky, co se v Mergádu může všechno. A na závěr se ještě pobavíme o tom, k čemu můžete Mergádo využít, k čemu vlastně se vám může hodit při úpravách datového souboru. Možná, pokud ještě někdo Mergádo vlastně nezná, tak bude dobré si říct, v jakém místě toho datového přenosu mezi e-shopem a zbožovým srovnávačem Mergádo pracuje. Tak, jak můžete vidět tady na této stránce, pokud e-shop nevyužívá Mergádo, tak proudí data z e-shopu o produktech toho samotného e-shopu přímo do zbožových srovnávačů, jako je třeba Heureka, Zboží, Glamy, Google Nákupy a další. Pokud e-shop chce využít Mergádo, tak si Mergádo vlastně nastaví do cesty toho datového přenosu a data proudí nejprve z e-shopu do Mergáda. V Mergádu se datový soubor zpracuje, je možné vlastně vylepšit informaci o vašich produktech z e-shopu a potom dál jsou data přenášena do zbožového srovnávače. Mergádo je tedy jakoby mezi e-shopem a zbožovým srovnávačem a v tuto chvíli se podíváme, jak datový soubor do Mergáda napojit a jak to tam vlastně vypadá. Úplně na začátek bych chtěl říct, že je potřeba si ještě vytvořit uživatelský účet. Ten uživatelský účet je bezplatný, to znamená, i když třeba s Mergádem nebudete nakonec pracovat, jen si ho vyzkoušíte, tak ten za to, že máte vedený uživatelský účet v Mergádu, nic neplatíte. Možná na začátek bych ještě zmínil, že Mergádo můžete využít na jeden měsíc zcela zdarma. Máme vlastně takhle dlouhou zkušební dobu. Reálné zkušenosti, za jak dlouho se dá s Mergádem seznámit, včetně vyzkoušení si toho napojení vašeho feedu a vytvoření nějakých funkcí v Mergádu, tak obvykle je to třeba pár hodin, nebo když by se někdo tím chtěl zabývat hlouběji, tak si myslím, že by mu na to stačili třeba den nebo dva. Měsíční zkušební doba bezplatného provozu je opravdu dostatečná na to, abyste zjistili, jestli vám Mergádo pomůže nebo ne. Teď mě napadá, že jsem nezmínil vlastně, co to Mergádo vůbec je. Je to nástroj, který můžete řídit vaši inzerci na zbožových srovnávačích a tím řízením inzerce mám na mysli to, že můžete vylepšit soubor, vylepšit data o vašich produktech, pokud vám některé informace vlastně v exportu z e-shopu, který do zbožového srovnávače máte naprogramovaný ve vašem e-shopovém řešení, pokud vám tam některé informace chybí, tak pomocí Mergáda můžete tyto nedostatky odstranit
Na ovládání Mergáda nepotřebujete žádné programátorské znalosti, stačí umět běžně používat počítač a internetový prohlížeč. Všechno nastavení v Mergádu se děje bez programování, pouze klikáte myší a nastavujete různé funkce, pravidla a další věci. Já se teďka přepnu do internetového prohlížeče a podíváme se na to, jak teda s Mergádem začít pracovat. Tak, v tuto chvíli jsem se přepnul na homepage, na stránku www.mergado.cz a na této stránce samozřejmě najdete spoustu informací o Mergádu, ale pro tuto chvíli, pro účely webináře je teďka nejdůležitější tady vpravo nahoře je tlačítko na vytvoření uživatelského účtu. Jak jsem říkal, tak vytvoření uživatelského účtu je bezplatné. Důležitá věc je to, jsou tady samozřejmě klasické údaje, které jsou zapotřebí pro nějakou evidenci firmy, i volba fakturačního období. Jak jsem říkal, Mergado má bezplatnou zkušební dobu, jeden měsíc. To znamená, že je v podstatě asi na začátek jedno, co tady nastavíte. Možná bych doporučil si nastavit jakoby roční fakturaci, pokud byste měli zájem Mergado dál používat, protože je tam 20% sleva na vlastně na paušál, na využití Mergáda, takže si myslím, že se to vyplatí. A po vyplnění této registrace vám přijde do e-mailu potvrzující e-mail, který je zapotřebí ještě potvrdit a pak teprve bude váš účet v Mergádu aktivní. V tuto chvíli se přepnu rovnou do Mergáda a vysvětlím vám, jak to tam vypadá a jak to funguje. Čili úplně první krok je vytvoření si uživatelského účtu a funkčnosti vaší e-mailové adresy, pak už se budete moci do Mergáda přihlásit. Jakmile se do Mergáda přihlásíte, já už tady mám připraveny nějaké testovací e-shopy, ale vy tam zatím neuvidíte žádný e-shop, to takhle vypadá vlastně e-shop Mergádu a tady jsou pod tím e-shopem jeho exporty na jednotlivé zbožové srovnávače. Úplně poprvé, když se do Mergáda přihlásíte, tak tam tyto informace ještě nebudou a budete začínat tím, že si dáte vytvořit nový export. Vytvořit export znamená, že nám potom přibude v Mergádu e-shop a konkrétní export srovnávač, který potřebujete. Nejčastěji to bývá třeba Heureka.cz nebo Heureka.sk nebo Zboží.cz, případně další. Takže když kliknu na vytvořit export, tak je zapotřebí vyplnit jedinou věc a to je adresa vašeho datového souboru, data, která exportujete z vašeho e-shopu a tuhle adresu je zapotřebí, abyste našli pravděpodobně někde v administračním rozhraní vašeho e-shopu. Já tady mám na ukázku obchod postavený na systému PrestaShop nebo na platformě PrestaShop a Mergado vyvíjí pro PrestaShop bezplatný modul, který se jmenuje Mergado Marketing Pack. O funkčnosti tohoto modulu se možná pobavíme do budoucna v některém z příštích webinářů. V tuto chvíli bych jenom využil toho, že tento modul zajišťuje veškeré věci, co se týkají exportu dat nebo nastavení nějakých reklamních systémů. A já tady na záložce XML feedy vidím adresu datového souboru, který právě potřebuji vložit do toho políčka v Mergádu. Já už jsem si to, si to skopíruji a vložím se do toho políčka. Nic jiného pro vytvoření nového exportu v Mergádu není zapotřebí. A jak říkám, je to adresa datového souboru k vašim produktům z vašeho e-shopu. Ta adresa by měla být, nebo doporučuji, aby ta adresa byla zabezpečená nějakým hashem nebo nějakým určitým kódem, aby nebylo snadné tuhle adresu odhalit, aby třeba vaše konkurence si nemohla přímo napojit tady ten datový soubor do nějakého svého nástroje na zpracování, automatizované zpracování zboží a nějakým způsobem to zneužít. Jakmile dám pokračovat, tak se vlastně v tuto chvíli stáhnul ten datový soubor na servery Mergáda a probíhá nějaké prvotní zpracování.
Tak zatímco se bude zpracovávat export, tak já bych tady vznesla první dotaz, který v průběhu webináře vznikl, a sice můžu si založit účet, i pokud jsem fyzická osoba a nemám vlastní IČO? Já bych řekl, že je to možné, ale myslím si, že do budoucna, když provozuje někdo e-shop, tak se pravděpodobně nevyhne tomu, že bude mít objednávky a vykáže tím pádem nějaké příjmy a ty by měl evidovat. Čili určitě je možné začít s Mergárem, i když někdo nemá živnostenský list nebo nemá nějakou právní formu podnikání. Myslím si ale, že do budoucna se tomu stejně nevyhne, takže jako jde to, ale je to takový krok, který vlastně stejně jednou bude zapotřebí, takže je možná dobré si ty formální náležitosti podnikání vyběhat předtím, než začnete používat Mergado a další nástroje. Ale je to jenom doporučení, jde to. Tak takový účet se možná může hodit těm, kteří třeba na správě toho e-shopu spolupracují, ale nejsou jeho přímými vlastníky. Aha, to je pravda, tak to se omlouvám. Je to tak, to jsem si v tuto chvíli neuvědomil. Tak jo. Tak, další dotazy zatím nejsou, takže můžeme pokračovat. Super, ale díky za ten dotaz a klidně se během webináře ptejte a pište vaše dotazy a Káťa mě vždycky přeruší a pobavíme se o tom. V tuto chvíli jsme si teda přidali datový soubor do Mergára. Mergáro udělal takovou počáteční analýzu a nabízí nám vlastně v jakém formátu chceme v Mergádu mít ten datový soubor. A tím formátem myslím to, jaký bude výstupní datový soubor, který z Mergára bude napojený potom na zbožový srovnáváč. Může to být třeba datový soubor určený pro Heuréku, nebo můžete vytvořit datový soubor pro Google nákupy. Tady máte na výběr spoustu formátů, v tuto chvíli Mergado podporuje nejenom české a slovenské, ale i další, ale i formáty v dalších zemích Evropy nebo Spojených států. Těch formátů je tuším přes 70 a postupně přibývají další. Takže v tuto chvíli, že třeba řešíme pro ty nejvýznamnější české srovnávače a vyberu tady třeba Heuréku. A tak tady je dokonce k dispozici přes 141 výstupních formátů, tak dobře. A toho si v podstatě nemusíte moc všímat, jaký zdrojový formát se snažíte do Mergára přidat a myslím si, že není potřeba se tím nějak extra zabývat. Jsou tady nějaká rozšířená nastavení, která v tuto chvíli ani nevyužijeme. Samozřejmě je tam možnost třeba si zobrazit ukázku produktů z toho datového souboru a další věci, ale v úplně té nejjednodušší formě stačí vybrat ten výstupní formát a ten znamená, pro jaký zbožový srovnávač v tuto chvíli ten feed připravujeme a dáme pokračovat. Tak, Mergado teď zpracuje datový soubor a rovnou převede data jakoby z toho vstupního formátu z našeho e-shopu do výstupního formátu toho konkrétního zbožového srovnávače, v našem případě Heuréky. A já jsem záměrně vybral datový soubor, kde máme asi 15 produktů, takže je to docela rychlé. Tisíce nebo desítky tisíc nebo i stovky tisíc produktů, tak to samozřejmě ničemu nevadí, ale pouze budete v některých případech čekat třeba déle na to zpracování dat s ohledem na to velké množství. Mergado zvládá i stovky tisíc produktů v datovém souboru, takže je to robustní nástroj, který určitě zvládne feed z každého e-shopu, který existuje. Tak, tady je poslední tlačítko pro dokončení a už se dostaneme do Mergada, uvidíme ten náš... V tuto chvíli jsme se dostali na hlavní stránku Mergada, říkáme ji přehled, kde máte informace o tom, jaké aplikace v Mergádu máte připojené. K aplikacím se dostaneme později, jsou to rozšiřující funkce Mergáda. V tuto chvíli pokročím. Tady po nějaké době, kdy budete Mergáda už používat a bude napojeno třeba na zbožový srovnávač, třeba na tu Heuréku, tak tady uvidíte potom nějaký graf o vašich prodejích, o statistické informace. A tady jsou důležité informace
pro vás konkrétně ta adresa výstupního datového souboru. Tohle je adresa, kterou byste v případě, že chcete Mergado kompletně napojit na ten zbožový srovnávač, tak byste si tady skopírovali. Následně byste se přepnuli do Heuréky v tuto chvíli a v nastavení obchodu je adresa toho datového souboru, který bude vstupovat do Heuréky. V našem případě je to vlastně výstupní soubor z Mergada, který putuje do Heuréky, takže do tohoto políčka byste tu adresu datového souboru vložili. Pokud to napojení do zbožového srovnávače neuděláte, tak to zatím nevadí, protože si Mergado můžete nejprve nastavit tak, jak se vám bude hodit. Můžete si v Mergado vytvořit spoustu různých funkcí a pravidel, na které se za chviličku podíváme, a nemusíte ještě napojit data do zbožového srovnávače. To znamená, že dokud vlastně nenapojíte data do zbožového srovnávače, tak se ty změny ve srovnávači neprojeví. Čili spousta uživatelů Mergado začíná používat tím způsobem, že si nejprve napojí feed do Mergada, tam si jej upraví a až je teprve s těmi úpravy ten člověk spokojený, tak teprve potom na závěr napojí tu adresu výstupního datového souboru z Mergada do zbožového srovnávače. Takže jdeme se podívat na hlavní části Mergada. Se jenom podívám, jestli jsme prošli všechno. Jo. Chtěl jsem ještě říct, že taková první věc, co byste v Mergadu mohli udělat, abyste viděli, v jakém stavu je ten váš datový soubor, jestli vám třeba nějaká data nechybí, která zbožové srovnávače potřebují ke správnému fungování, tak bych vám doporučil využít bezplatný audit výstupního datového souboru. Ten bezplatný audit můžete spustit přímo v rozhraní Mergada, konkrétně tady takhle kliknu a už se ten audit a jakmile bude dokončen, tak budu informovat na e-mail, tady je informace, že audit právě probíhá. Ten audit můžete spouštět i nezávisle na Mergadu, i když třeba nebudete registrovaní uživatelé Mergada, tak na adrese audit.mergado.com můžete bezplatně využít audit vašeho datového souboru. To znamená, semka zadáváte adresu z vašeho e-shopu, vlastně adresu toho datového souboru exportovaného z e-shopu. Tu dáte sem, můžete nechat zjistit audit automaticky, o jaký se jedná formát, nebo případně můžete vybrat, že je to nějaký konkrétní formát, třeba zboží, CZ nebo Heuréka. A po zadání e-mailové adresy a kliknutí na to provést audit, už by se data z vašeho e-shopu zpracovala nezávisle vůbec na celém Mergadu a zobrazil by se vám nějaký report, jestli potřebujete váš datový soubor a nebo je v pořádku. Zpátky do Mergada a podíváme se na další části, co Mergado umí a co obsahuje. Jenom se tam nějaké dotazy nebo nějaké technické potíže, všechno je v pořádku? Nevíme, takže asi všechno v pořádku. Dobře, děkuju. Teď se dostáváme k tomu nejdůležitějšímu, co Mergado dovede, a to jsou základní takové, bych řekl, pilíře. Jednak jsou to výběry produktů a jsou to potom pravidla. Na závěr se ještě dostaneme k uživatelským oprávněním, ale teď se pojďme podívat na samotné výběry produktů a co to vlastně znamená. Výběry produktů můžeme provádět na stránce a znamená to, že si vybereme určitou skupinu produktů. Vlastně můžou to být třeba produkty od jednoho konkrétního výrobce nebo to můžou být položky, které mají nějakou konkrétní cenu, třeba větší než 50 korun, nebo to můžou být položky, které nemají EAN. Zkrátka, skupiny produktů, se kterými budeme dále pracovat. V tuto chvíli tady vidím, že nemám žádné uložené výběry, respektive mám tady přednastavený výběr, který zahrnuje všechny produkty. Výběry se nastavují tady prostřednictvím tohoto formuláře. Začneme tím jednoduchým rozhraním a úplně jednoduše si vyfiltrujeme například, které jsou dražší než 50 korun, mají vyšší cenu než 50
50 korun. Tady v téhle rozbalovací nabídce je seznam dostupných elementů, který se nám automaticky načetl z našeho datového souboru. Můžeme tam vyhledávat nebo můžete vybrat konkrétní element. V tuto chvíli si nastavím výběr, kde element price. Teď nastavím podmínku, víceméně matematický nějaký operátor nebo zkrátka nějakou podmínku a nastavím, že je třeba uvedená v elementu price je větší než 50 korun. Mergado umí automaticky napovídat nějaké informace. Já v tuto chvíli nechci využít to, co mi našeptává, ale vytvořím si tam vlastní podmínku. Ještě jednou to zopakuji, já si teďka vytvářím výběr na položky, které 50 korun ze všech těch položek, co ve feedu mám, takže jsem zvolil element price, je větší než 50. Tu měnu tam vyplňovat nemusím, to se bere, vlastně v tom elementu je uloženo pouze číslo, takže se to bere jenom to číslo a kliknu na hledat. Tak. Protože já mám v celém datovém souboru všechny položky dražší než 50 korun, tak mi to vyfiltrovalo vlastně všechny položky, celkem 15 produktů. A já si v tuto chvíli ty položky můžu prohlídnout. To vstupuje do Mergada a tohle jsou data vlastně z mého e-shopu. No a tady je vidět, co vystupuje z Mergada. Jsou vlastně po nějakých úpravách, které bychom v Mergadu měli nastavené a tahle data potom přijdou do zbožového srovnávače, třeba do Heuréky. Já si ten výběr uložím a uložím si ho pod nějakým názvem, buď to tady můžu napsat, že jsem si vytvořil výběr položky, které jsou dražší než 50 korun, nebo tady máme takový nástroj, na který když kliknu, tak on mi rovnou tu podmínku z toho formuláře zapíše do toho políčka pro název a jenom to uložím. V tuto chvíli se mi tady zobrazil uložený výběr, kde cena je větší než 50. Vidím, že se to týká 15 produktů a zatím na tenhle výběr nemám aplikováno žádné pravidlo, je tady nula pravidel. Já ten výběr můžu samozřejmě smazat, anebo když na něj kliknu, tak ho můžu zase editovat. A když řeknu, že chci, aby to byl výběr, který mi bude říkat, že se jedná o položky, kde je cena vyšší než 100 korun, tak já si ho můžu takhle upravit. Změním si tady ten název a dám uložit změny. Nebo si můžu na základě toho výběru nový. Takže v tuto chvíli jsem si ten výběr upravil, abych měl položky větší než 100, s cenou větší než 100. Těch výběrů si můžu vytvořit neomezené množství, ještě jenom v rychlosti. Třeba když bych chtěl vybírat položky, které nemají vyplněný EAN, tak já tady dám EAN a v podmínku nastavím, že element EAN je roven, nechám tady prázdnou hodnotu, to znamená, zajímá mě výběr položek vyplněn EAN, já dám hledat. A v tuto chvíli mi Mergado nenašlo v mém datovém souboru žádné produkty, které by ten EAN neměly. Přesto si můžu takový výběr uložit, třeba i přejmenovat. Chybí EAN. Uložím si to. Když by se mi do budoucna, teď bych chtěl říct jednu z takových výhod Mergada, když by se mi do budoucna v mém datovém souboru objevily položky, které EAN nemají, tak mě by se v tom výběru vlastně takové položky objevily a já bych viděl, že například s doskladněním nového zboží do e-shopu se mi stalo, že u 5 položek nemám zadaný EAN, takže vlastně ta výhoda spočívá v tom, že veškeré věci, co si v Mergadu nastavíte, tak vám fungují obecně i do budoucna, kdy vám v e-shopu třeba přibydou nebo ubydou položky. Výhoda, že nemusíte pokaždé, co změníte vlastně zboží v e-shopu, jít do Mergada a upravovat nějaké výběry nebo rozšiřovat pravidla. To všechno, ty pravidla se aplikují na zboží, které do toho Mergada proudí a tím pádem
to obrovská výhoda, ušetří vám to spoustu času. Těchto výběrů, jak jsem říkal, můžeme udělat neomezené množství, můžeme tam používat regulární výrazy pro specifičtější výběry, můžeme tady vytvářet výběry třeba na určitý počet znaků. A jako poslední výběr bych chtěl tady jenom zmínit, že když máte položky, které nemají žádný společný jmenovatel, jsou to položky z různých oddělení a chcete si vytvořit výběr třeba top produktů z různých oddělení, tak vy můžete použít tabu, je obsažen ve výčtu a já tam dám třeba nějaký identifikátor. V tuto chvíli si můžu vytvořit výběr na konkrétní ID položek, dejme tomu položka s ID 1, položka s ID 2, položka s ID 3. Takhle si můžu vlastně vytvořit konkrétní výčet jinak nesouvisejících produktů, zadám tady jenom jejich identifikátory. Semka můžu skopírovat třeba celý sloupec dat z Excelu nebo z nějakého tabulkového procesoru a Mergado tahle data bez problémů zpracuje a zase si můžu takový výběr uložit třeba jako top produkty a můžu s ním dál pracovat. Pokud máte k vytváření výběru nějaké dotazy, klidně nám napište a zodpovíme je. Je tady spousta dalších možností pro pokročilejší výběry. Je tady třeba rozšířené rozhraní. To rozšířené rozhraní umožňuje vytvářet opravdu pokročilé výběry, například kdy je tady taková ukázka, že v elementu produkt by byl výraz šmoula a současně v elementu produkt nebude výraz taťka, a nebo jsou tady nějaké další podmínky, takže můžete skládat víc podmínek za sebou. Třeba produkty s cenou nad 50 korun a současně od určitého výrobce a současně nejsou v nějakém konkrétním oddělení. To všechno tady můžete vytvářet. Výběry můžete také importovat mezi vašimi dalšími exporty, takže tady je opravdu spousta dalších možností. Na druhou nejdůležitější část Mergada a to je vytváření pravidel. V tuto chvíli jsem se přepnul na stránku pravidla. Mám tady nějaké základní pravidla, co mi vytvořilo přímo Mergado, když jsem přidával do Mergada datový soubor. Obecně, co ty pravidla vlastně znamenají? Jsou to určité funkce, které už konkrétně mění data v datovém souboru. Vlastně pomocí těch pravidel můžete vylepšovat váš datový soubor, můžete optimalizovat inzerci. Jak říkáme, že Mergado je nástroj pro řízení inzerce na zbožových srovnávačích, tak to všechno se dělá právě pomocí těch pravidel. Pravidla můžete do Mergada importovat z vašich dalších exportů, nebo na začátku budete vytvářet své první pravidlo pomocí tady tlačítka vytvořit pravidlo. Formulář pro vytvoření pravidla se průběžně mění podle toho, jakého typu si pravidlo zvolíte. Já bych v tuto chvíli vytvořil pravidlo, které třeba můžeme si dát pravidlo, které změní cenu u produktů, které jsou dražší než 100 korun. Nevím, jestli takové pravidlo využijete, ale na ukázku by to mělo, na ukázku toho principu, jak to funguje, by to věřím mělo stačit. Takže si pravidlo pojmenuju. Ten název slouží vyloženě pro vás, takže si tady můžeme napsat třeba změna ceny. V tuto chvíli je zapotřebí, abyste se rozhodli, na které produkty tohle pravidlo použijete. Můžete pravidlo použít na více takzvaných výběrů, nebo třeba jenom jeden, nebo na všechny produkty. Já tady využiju ten můj výběr. Já chci uplatnit moje pravidlo na položky z mého e-shopu, které jsou dražší než 100 korun. Můžu přepsat. Když se podíváte, tak je tady spousta dalších možností, jakého typu ta pravidla mají být. To se podíváme za chviličku. Já v tuto chvíli budu vlastně přepisovat cenu u mých produktů a budu tam nastavovat nějakou jinou. A bude se to týkat elementu, bude se to týkat třeba elementu price VAT, což je cena
včetně DPH. A já tam zadám, že nová cena bude 150 korun. A dám vytvořit. V tuto chvíli se mi pravidlo přidalo. Vidím ho tady v seznamu mých pravidel. A v tuto chvíli se ještě s mým datovým souborem na výstupu Mergáda nic nestalo. Dokonce, i když se podívám zpátky na moje produkty, tak já si tady dám vyhledat element PriceWatt. V tuto chvíli vidím, že tady je na výstupu z Mergáda nějaká jiná cena, než by odpovídalo tomu mému pravidlu. Je to z toho důvodu, že pravidla se neaplikují i hned, ale až vždycky po nastavené době při automatickém zpracování toho výstupního datového souboru, nebo můžu kliknout na tlačítko aplikovat pravidla a teprve v tuto chvíli se mi zpracuje to, co jsem si nastavil a v tuto chvíli se mi aplikovalo pravidlo s názvem změna ceny, tak se mi aplikovalo na všech 15 produktů. Teď si můžu provedené změny zkontrolovat, takže přejdu na stránku produkty. A v tuto chvíli, když se podívám, tak element PriceWatt už je nastavený u mých položek na 150 korun. Tohle je opravdu jenom teoretický příklad. Jak říkám, v praxi takové pravidlo zřejmě používat nebudete, ale to pravidlo typu přepsat můžete využít u spousty dalších úprav vašeho datového souboru. Například, když chcete mít výrobce do elementu manufacturer, nebo když chcete třeba upravit nějaké textové informace v elementech, které mají textový obsah. Takže tohle berte opravdu jenom jako ukázku. Ještě si tady můžeme vlastně srovnat, že na vstupu do Mergáda z mého e-shopu je nějaká cena. Tady vidím vlastně ten vstupní datový soubor, co obsahuje. Následně tady bych řekl, je takové přerušení, že tady se zpracovávají data Mergádem, uplatní se pravidla, která jsme si vytvořili a na výstupu vidím všechny změny, které půjdou potom dál do zbožového srovnávače. Já bych se možná zeptal, jestli je to všechno jasné, srozumitelné, nebo jestli máte nějaký dotaz? Máme tady dva dotazy, takže teďka můžeme vlastně rovnou k tématu zodpovědět. Jeden se týká toho, přečtu ho. V XML feedu mi e-shop posílá element manufacturer, ale chybí brand. Je možné pomocí pravidel nastavit, aby mi Mergado vždy, když chybí brand, vyplnil spole manufacturer? Ano, je to možné. Ten postup by byl vlastně stejný, jako jsme si tady teďka ukazovali. Nejprve byste si vytvořili, je možné třeba takové pravidlo aplikovat na všechny položky, ale v podstatě ten princip je, že se nejprve vytvoří výběr takových položek, kde chybí v konkrétním elementu nějaká informace. Takže když to vezmu v tuto chvíli, dle toho dotazu, pokud chybí manufacturer, tak bychom si vytvořili... Vytvořili bychom si výběr, kde vybereme element manufacturer a dáme tady třeba, že je rovno necháme prázdné, to znamená manufacturer je prázdný. Když si takové položky vyhledám, tak mi to dá nějaký výsledek a můžu si tento výběr uložit a následně si můžu přejít do pravidlo, vytvořím si nové pravidlo, musí ho doplnění manufacturer, kde chybí. Takové pravidlo samozřejmě můžu uplatnit na všechny produkty, ale myslím si, že by uplatnit přímo tam, kde opravdu ten manufacturer je prázdný. Bude to pravidlo typu přepsat. A jak vlastně bylo v tom dotazu, tak pokud
ten vlastně název výrobce je v elementu brand, tak já bych tady vybral ten, protože já ve svém datovém souboru tenhle element nemám. Já tady třeba na ukázku vyberu, berte to opravdu jenom jako ukázku, dejme tomu, že bych toho výrobce měl v elementu product, tady musím vybrat manufacturer, a semka zadávám tu novou hodnotu, která se zapíše do elementu manufacturer. Takže já bych tady v tuto chvíli, já to tady zkusím i vytvořit, já tu proměnu brand tady nemám, ale pokud bych měl v Mergádu, který se jmenuje brand, tak Mergado automaticky mi z takového elementu vytvoří i takzvanou proměnou, na to se podíváme když tak za chvíli, a já bych si to pravidlo nastavil takto. To pravidlo by se dalo laicky přečíst jako kde nemám žádnou hodnotu v elementu manufacturer, ať se mi přepíše do toho elementu manufacturer nová hodnota nebo nový obsah z elementu brand. A když bych si to uložil, tak takové pravidlo už mi bude fungovat prostě neomezeně, ať už se to uplatní na nějaké produkty nebo ne, a můžu ho v Mergádu používat. Výborně, díky, Luďo. A pak tady máme ještě druhý dotaz, kdy feed neobsahuje element EAN a přesto ho ten srovnávač, v tomto případě Google nákupy, vyžaduje, tak jestli to jde nějakým způsobem ošetřit, aby ten feed prošel pomocí identifier exist například? Ano, určitě to jde, a já bych chtěl zrovna při této příležitosti využít to, že máme přesně popsanou na našem blogu. Je tam přímo návodný článek, doufám, že se mi podaří ho teď v rychlosti najít. Návodný článek přesně na to, na co se tazatel ptá, jak se dá v Mergádu nastavit to, že pro Google nákupy, kde nechci nebo nemám v nějakém dobrém stavu EANy, tak aby je nebrali v potaz, tak já se podívám, jestli to tady najdu. Tak ať možná... Tak já článek najdu, jo, a vložím odkaz na něj do chatu. Super. Takže tenhle dotaz zodpovíme za chviličku, protože už máme, jak postupovat v Mergádu, vytvořený, včetně screenshotů, takže to za chviličku vidíme. Vrátíme se zpátky ještě k těm pravidlům. Možné vytvořit, tak jak jsme si ukázali, třeba změnu, možné vytvořit další pravidla. Já bych vám důležitá věc pro párování produktů, třeba na heuréce, tak tam je důležité, abyste měli element category text s takovým obsahem, který heuréka, řekněme, může správně napárovat vaše zboží. Vy si můžete vytvořit pravidlo, nazveme si ho třeba práva nebo úpravy elementu kategorii text. Tohle pravidlo dám tentokrát na všechny produkty a bude to zase typ, nebo já tady mám, my tady máme přímo pravidlo na hromadnou změnu, hromadné přejmenování kategorií. Já vám právě ukážu takový ty pravidla, kde se i změní trošku ten formulář pro vytvoření nového pravidla. A já tady mám možnost vlastně předvyplnit to, co do Mergáda přichází z mého e-shopu za jednotlivé kategorie, tak já tady na to kliknu a Mergádo mi automaticky načetlo jednotlivé kategorie mého e-shopu, které jsou v tom datovém souboru. V tuto chvíli, protože mám tady data jenom na ukázku a mám tam jenom jednu kategorii. Pokud bych měl těch kategorií více, tak bych tady zkrátka viděl jenom více řádků. A Mergádo má ještě výhodu v tom, že automaticky zpracovává
takzvaný strom kategorií z jednotlivých zbožových srovnávačů, jako je třeba Heureka nebo zboží.cz, a našeptává nám už konkrétní kategorie texty, které ten zbožový srovnávač potřebuje. Takže já se podívám, jaká kategorie by byla nejvhodnější, protože tenhle název je uvedený na mém e-shopu a není úplně vhodný pro zbožový srovnávač. Možná položky z takového shopu by měly problém napárovat. Tak já tady zadám, vlastně protože se jedná o sortiment třeba hrnků, tak já už tady vidím, že tady je nějaká kategorie, kde jsou hrnky a šálky a to vypadá, že bude ideální kategorie pro moje zboží. A jednoduše dám pravidlo vytvořit. Tak, v tuto chvíli se ještě změny neprojevily a je zapotřebí dát aplikovat pravidla. A jakmile pravidla aplikuji, už vidím, že se mi zpracovávají obě moje pravidla, jednak ta změna ceny a jednak ty úpravy kategorie textu. A v tuto chvíli už v Mergard můžu zkontrolovat výsledky na stránce produkty. Můžu se podívat, že se mi kategorie text změnil. Takže já tady vidím, kategorie na vstupu do Mergáda byla tato, ta odpovídá tomu, jak se jmenuje kategorie v e-shopu, ale na výstupu z Mergáda už budu mít, element kategorie text, takže jsem vlastně v tuto chvíli vylepšil kategorie texty u mých položek. Vysvětloval jsem na stránce nastavení v Mergádu, k čemu slouží tlačítko přegenerovat vše, slouží ke kompletnímu procesu zpracování dat z vašeho e-shopu přes aplikování pravidel do Mergáda, nebo v rámci Mergáda, až po vygenerování výstupního datového souboru. Když to vezmu, synchronizace produktů znamená, že se mi načetly produkty z e-shopu a přišly na vstup do Mergáda. V Mergádu se na ně na tyto produkty aplikovala pravidla, která jsem si vytvořil a na výstupu se mi... Takže pokud to nebylo v tuto chvíli vidět, tak jsem provedl přegenerování celého exportu, to znamená, načetli se mi data z e-shopu, zpracovali se pravidla v Mergádu a vygeneroval se výstupní datový soubor na výstup z Mergáda. Vlastně na ten datový soubor podívat, tady na této adrese vlastně výstupní soubor, tak když kliknu na tuhle ikonku, tak se mi otevře v prohlížeči můj datový soubor a tady vidím například v elementu kategorie text, tak tady vidím tu naši změnu, jak jsme si vytvořili to pravidlo, které nám přepisuje kategorie text. Dobrá, takže... Pokud máte k pravidlům nějaký dotaz, tak se neváhejte zeptat. Jinak těch pravidel je velké množství typů a není asi v našich silách nebo v časových možnostech tohoto webináře projít si každé pravidlo. Nicméně v naší Mergádově nápovědě nebo na YouTube popisujeme, nebo na YouTube máme videa s popisem nejčastěji používaných pravidel v Mergádu, takže doporučuji se na to podívat. A nebo nám napište na naši technickou podporu, třeba jaký konkrétně řešíte problém a jaké pravidlo by na to bylo nejlepší zvolit a my vám poradíme. Já bych ještě chtěl v rychlosti projít další stránky, které v Mergádu máme, konkrétně stránka s elementy, všech elementů, které v tuto chvíli v mém datovém souboru existují, nebo můžu si tady elementy přidávat nové, abych je měl na výstup, nebo je můžu které nechci promítnout do výstupního datového souboru. Tuhle věc využívají také často uživatelé Mergáda, že na vstupu z e-shopu jim jdou některé elementy do Mergáda, které nechtějí, aby pokračovali dál do zbožového srovnávače. Tak jednoduše, když bych třeba nechtěl bych třeba tento element, aby se projevil na výstupu, tak já ho jednoduše kliknutím skryji. A po zpracování dat Mergádem už tenhle element nebude ve výstupním datovém souboru. Mergádu zobrazuje přehled proměnných. Ty proměnné tak nějak korespondují s elementy, obvykle mají stejný název. Proměnné jsou už vlastně
já bych řekl, že proměnné můžete chápat jako konkrétní obsah elementů, jestli k tomu můžeme říct něco třeba v dalších webinářích. Zase vypadává zvuk. A možná zkusíme přepnout na nějakou jinou Wi-Fi. A jestli máme tu možnost, tak... Nás dobře slyšíte, tak v tom případě můžeme pokračovat asi. Dobrá. Já bych se ještě přepnul na úvodní stránku Mergáda, jak to vypadá, ještě jednou vlastně, jak to vypadá s těmi exporty a e-shopy, co v Mergádu můžete mít. Vidíte vlastně jednotlivé e-shopy a jednotlivé exporty. My jsme v tuto chvíli pracovali s tímto exportem, jestli se nepletu. Tak to bylo. Tak to byl tenhle, pardon. Čili můžete se přepínat mezi jednotlivými exporty, které v Mergádu máte, a mezi jednotlivými e-shopy se přepnete, takže půjdete na úvodní stránku a pak byste se přepli do jiného e-shopu. Já jsem se přepl na tuhle stránku z toho důvodu, že tady se nastavují uživatelská oprávnění. Vy můžete v Mergádu pracovat sami, ale samozřejmě můžete do Mergáda přizvat další uživatele. Omlouvám se ty technické potíže, ale tak snad to je slyšet i vidět. Uvidíme, když tak nejhorším natočíme webinář znovu s lepším připojením. Chtěl jsem jenom zmínit uživatelská oprávnění v Mergádu. Vy si můžete přizvat uživatele, kteří vám s Mergádem pomůžou. Můžou to být například pracovníci marketingových agentur. Mergádo umí ovládat. Já bych vám doporučil na našich stránkách mergado.cz. Je hned první odkaz agentury. A zde jsou české i slovenské certifikované agentury nebo freelancři, kteří umí s Mergádem pracovat a používají ho pro svoje klienty. Takže nemusíte se bát oslovit kohokoliv z těchto agentur a můžete je přizvat do Mergáda, aby vám nastavili, vylepšili a zkrátka vám pomohli s tou inzercí na zbožových srovnávačích. Uživatelská oprávnění jsou ten, kdo vlastně export do Mergáda zavede jako první, tak je takzvaný vlastník, ale můžete mít ještě můžete přizvat účastníky, kteří mají právo pouze pro zápis nebo pouze čtení. A právo pro čtení znamená, že nemůžou v Mergádu nic smazat, ani pokazit, ani vylepšit. A právo pro zápis, to je oprávnění, které můžete v Mergádu provádět všechny změny, kromě těch uživatelských účtů. Tak, se vrátil ještě do toho našeho exportu. A zmínil bych poslední věc, nebo předposlední, zmínil bych ještě to, že jednotlivé úpravy, které v Mergádu provádíte, tak se zaznamenávají do historie. Můžete si tak zkontrolovat změny, které jste v Mergádu sami vytvořili, anebo které Mergádu provádí automaticky. Tady ten záznam z té historie třeba vyexportovat do CSV souboru a dál s tím pracovat. Tou poslední věcí, co jsem chtěl v dnešním webináři zmínit, jsou rozšiřující aplikace do Mergáda. Se vrátím do té naší prezentace. A chtěl bych říct, že rozšiřující aplikace do Mergáda jsou vlastně další funkce, které Mergádo v základu nemá, ale můžete je do Mergáda přidat. Všechny tyto aplikace prezentujeme na adrese store.mergado.com. A v našich minulých webinářích jsme se s některými aplikacemi již seznámili, SyncRank nebo BiddingFox, a v dalších webinářích se podíváme na dalších, jako třeba DataOwl. Tyhle rozšiřující aplikace jsou některé placené, některé bezplatné. Doporučuji vám, ať si je a myslím, že
dokáží opravdu hodně zvýšit, řekněme, přínos Mergada pro řízení inzerce vašich datových souborů. Zejména ty pokročilejší aplikace třeba na automatický bidding nebo na řízení cenových politik, tak tam určitě se vyplatí takové aplikace v Mergadu používat. Tak jo, já vám děkuji za pozornost a pokud byste měli nějaké dotazy později po našem webináři, tak bych vám doporučil, jednak samozřejmě máme facebookový profil Mergada, ale spíš bych vám doporučil navštívit naše diskuzní fórum na adrese forum.mergado.cz anebo napsat na naši technickou podporu, která má e-mail mergado@mergado.cz. V tuto chvíli ještě chviličku vydržíme na webináři pro vaše dotazy a jinak vám ještě jednou děkuji za pozornost a dejte nám samozřejmě, budeme rádi za váš feedback, jestli se vám Mergado líbí nebo jestli byste chtěli do Mergada přidat nějaké nové funkce nebo něco zlepšit, tak za to samozřejmě budeme rádi. Ještě než se objeví případné dotazy, tak bych jenom zrekapituloval, že jsme si dneska prošli ovládání nástroje pro řízení inzerce ve zbožových srovnávačích Mergado, od napojení datového souboru z vašeho e-shopu do Mergada přes vytvoření základních, jako jsou výběry a pravidla, až po aplikování změn na výstupní datový soubor. Podívali jsme se na nastavení uživatelských oprávnění a řekli jsme si, že Mergado je možné rozšířit o další aplikace, které najdete v Mergado Store. To je asi tak v tuto chvíli vše. Zatím žádné dotazy nemáme, tak uvidíme, jestli ještě během nějaké krátké doby přibydou, ať už na YouTube nebo na Hangout. A když tak bude prostor vlastně těmi způsoby, které popisoval Ludmila. Ještě ten čas využiju k tomu, abych znovu připomněl náš blog. Na stránce mergado.cz pod záložkou blog píšeme články, které se týkají jednak samotné práce a ovládání Mergada, jednak se týkají obecně toho tématu zbožových srovnávačů, nějaké novinky, které zavádí. Myslím si, že jsou tady opravdu hodnotné informace, které vám pomůžou v tom, aby zboží z vašeho e-shopu bylo úspěšné na zbožových srovnávačích, takže doporučuji sledovat náš blog. Můžete si jej přidat třeba do čtečky a články vám tam budou pravidelně vyskakovat. Publikujeme opravdu několik článků týdně. A ráda bych vás zároveň pozvala na následující webinář, který proběhne příští čtvrtek ve 13 hodin. A ten se bude týkat práce s aplikací DataOwl, o tom, jak využít vlastně data ze sortiment reportu nebo z Google Analytics pro lepší, řekněme třeba reálnější nastavení vaší inzerce. Tak taky uvítáme určitě podněty na další webináře. Témata oblasti, ve kterých byste se o Mergadu rádi dozvěděli něco víc a v případě zájmu je rádi zrealizujeme. A žádné dotazy se tady neobjevily, takže já děkuji Lučkovi za to, že nás Mergadem provedl a budu se s vámi těšit někdy v budoucnu na viděnou a naslyšenou. Tak jo, díky a ahoj.